objednání jsme byli jistým Mirkem z Litoměřic, se kterým jsme se skontaktovali přes pana Vrábela. Takže vlastně ten nám dohodil tuhletu zakázku. Mělo se jednat o likvidaci doktora Blaira. Jste takový použil takový zvláštní termín? Sundavačku. Sundavačku. No. Vyjeli jsme nahoru s doktorem Blairem a šli jsme od výtahu rovnou na pokoj. Doktor Blair se posadil, čímž nám znemožnil okamžitou akci. Tudíž jsme se vlastně dali do toho obchodního jednání. Hovořili jsme, potom Karnoš řekl doktoru Blairovi, že množství bude odpovídat asi tamhleté hale někde vzadu. Přistoupil jsem zezadu k doktoru Blairovi, ten myslel zřejmě, že se chci podívat asi na tu halu. Uchopil jsem ho zezadu za ústa, stáhnul jsem ho dolů a bodl jsem ho nožem do břicha. Takhle jsem vytáhl, tudíž jsem měl vlastně napřežíno a stačil jen bodnout. Potom z druhé strany tady vlevo stál Karnoš, ten vytáhl svůj nůž. Tuším, že levou rukou takhle ze šikma. Ale bez nápřehu, jako prostě takhle jako přiložil a bodnul. Ještě ten nůž, vítám. Prostě potom začala jako téct krev po doktoru Blairovi dolů na zem. Jo, vlastně, no, on se vlastně jakoby ještě zkoušel zvedat, tudíž jsem mu zasadil ještě několik bodných ran do hrudní. No to nebylo vytipovaný jako, že bych byl nějaký profík, jo, ale prostě to bodnutí do břicha, tak nějak vlastně člověka zaskočí, ochromí, tudíž jako se s ním už potom dá jako dělat cokoliv. Vzali jsme ho, uložili do postele a přikryli peřinou. Chtěl byste vy tady k té části rekonstrukce něco dodat? Co bych k tomu mohl dodat? Jako vždycky jsem tady byl na špinavou práci, takže co bych k tomu mohl dodat? Přijeli jsme sem s panem Procházkou a s panem Šťastným, služebním formanem firmy Safeguard. Jelikož Šťastný se přímo znal osobně se strážným, který byl v OD Krone, tak jsme měli právě se dostat dovnitř, zlikvidovat strážného a vybrat ty peníze. Slad. Dále jsme vešli do prostoru před vrátnicí za ty prosklené dveře vchodové. A tam Šťastný ukázal strážnému papír opatřený podpisem pana Vrábela. Šťastný vytáhl to bodlo a zautočil na strážní. Z tohoto poranění jako ještě nebylo nic zřejmé, protože strážní se jako silně brání. On Šťastný zřejmě na poprvé minul. Co se stalo s tím nástrojem po těch ranách? Ten nástroj se ohnul. Ceny. Strážný vyběhl, snažil se vyběhnout ven, já jsem ho stále ještě držel za to pouzdro z pistolí, aby ji nemohl vytáhnout. A zasadil jsem mu několik bodných ran do krku, ale nepamatuju si už, z které strany to bylo. Bodal ho tím ohnutým bodlem ještě stále do hrudníku. Bylo vidět, že už je v klidu, že už nebude klást odpor, takže jsem ho tady vlastně zanechal s panem Šťastným a věnoval jsem se úkolu, který jsem měl. Otevřel jsem trezor, který obsahoval košíky se sáčky s tržbami z jednotlivých kas. S plnou taškou jsem odcházel do prostoru vrátnice, kde se Šťastný v tu dobu sklánil nad strážným a mým motýlkáčem se mu snažil přeřezat tepny na zápěstí. Jak je ta betonová plocha vpravo u těch růží, tak jak ta betonová plocha končí směrem sem, tak tam začíná vlastně ten hrob. Kde by měla být? Tuším, že ta jáma dosahovala až tady k tomu betonu. A kde by měla být hlava? Hlava by měla být tady v těch místech směrem k bráku. No, potom jsme vystoupili. Ota přistoup. Jak jsme tady stáli, tak pan Pavlíček stáhnul takhle za bundu, měl takovou sportovní šustákovku. Vytáhl tu 38 a střelil pana Srba do hrudníku. Ten měl taky takhle vyslaný igelitem. No, zřejmě jako, kdyby z pana Srba tekla nějaká krev nebo něco, tak aby neznečistil vnitřek vozu, že? A ono jako hlavně, já jsem ani nevěděl, že ten kufr tím igelitem vyslaný má, jo, protože jsem jako nečekal, že pana Srba vůbec zastřelí. Tudíž jako jsem byl stejně překvapený, jako že má ten igelit vyslaný kufr, no. No, hodili jsme do té jámy hlavou barák. Dále jsou zde 4 kasír tašky, horní prázdná, další černá taška, peníze žádné a konečně poslední taška, ta je zcela prázdná. Já když jsem odcházel, tak jsem znovu natáhl zbraň a na ležícího jsem ještě vystřelil. Tak prostě to byla taková rána jistoty, kdyby ho našli, tak aby nemluvil. Připadla mi částka asi 15 000 korun. Co jste s tím udělali?
No, utratil pro vlastní potřebu. Kdy? No, s panem Chládkem jsme se odebrali hned po loupeži na, do nightclubu Riviera. Takže tam jste v podstatě... Kde vlastně jsme nechali, utratili většinu těch peněz. Tady bych vám chtěl ukázat, jsem zkoušel pistoli 6.35 doktora Blaira. Detailní záběr. Tady v těchto místech leží pan Pavlíček. Takhle, podél. V rozměrech to já má asi tak necelé 2 metry dlouhá a asi 1 40 hluboká, 1 20. Vy jste ji vykopal? Vykopal jsem ji v noci potom, co jsem zastřelil pana Pavlíčka u sebe doma. Pomáhal mi ze začátku kopat pan Chládek, který později odjel a už se nevrátil, takže jsem to musel vykopat se. Stav těla. Vypadal jako vždycky, akorát, že byl mrtvý. Měl na sobě světle hnědý martiny, rifle a tmavě modrou šustiákovou bundu. Byl jsem vybaven pouze tímto škorpionem. Zásobníky, náboje? No, měl jsem jeden plný zásobník. No, ohledně rozmístění nábytku odpovídá akorát, že pouze v tu dobu byl na podlaze koberec, který tu teď není. Zbraň byla odjištěná? Odjištěná, natažená, připravená k okamžitému použití. Pan Pavlíček přijel, zatroubil. Já jsem se vyklonil z toho bočního okna, řekl jsem mu, ať jde nahoru. Řekl jsem mu asi něco v tom smyslu, jako podívej, co jsem si pořídil. Jak jsem, takhle jsem podešel blíže k němu a vystřelil jsem mu na, do oblasti hrudníku asi 6. S tím škorpem jsem vlastně střílel od pasu, když jsem nemířil, takže jsem vlastně těch 6 ran na něj vystřelil prostě tak nějak do oblasti toho hrudníku. Tu? Jako ta skříň moc velká není, tudíž jsem ho tam dal, jak se říká, do takzvané protišokové polohy. S nohama přehnutýma takhle přes hlavu. Matka byla vedle v kuchyni, otec dole v kanceláři a bratr vedle u sebe v pokoji. Dohadovali jsme, že já budu vystupovat prostě na jeho doklady jako pan Pavlíček a že na, prostě na jeho doklady uzavřu prostě obchod s někým a že prodáme prostě tu parcelu, jenomže se zjistilo, že to není ani na něj napsaný na katastrálním úřadě, tudíž k tomu nikdy nedošlo.